Tak tohle je náš milostivý ptáček Jarabáček. Vyskytuje se v Sněhurce, kde tam hraje roli ptáčka. A tohle je naše oblíbená Sněhurka, ta hraje roli Sněhurky. A hraje tam o tom, že pak sní kouzelné jablko, který se pak zabije. Tak. Tady máme Míšku Mauška. To je taková postavička, je to hnus, ale je hezká. To je nějaký pán, ano, ano. Ten je princ Josefa. Ano, takže to je princ Josef. A tady máme Ježibabu, ano, přímo nám přišla. Kurva. A teď jsem si pšouchla. Tak to je naše Ježibaba. Momentík. Ježibaba jsem si upravit. Ježibaba se upravuje. A to je naše Ježibaba. Ano, ta hraje roli Ježibaby. No a tam jsou i princové a princátka. Oj, tam je nějaká holčička s něma. Dobrá, tady jsou naši štržpašlíči, už štržpašlíkové. Ano, tak ten je pšoukal. To je šprčohlav. To je pšouchal mladší. Ano, tak. Tady je opět naše 100letá Sněhurka s krásnou srnečkou, které ano, tady je náš čtvrtý trpaslíček Myšapoš. Ano, to jsem já. Ajajaj, teď jsem se prožádila. A tady je náš druhý ptáček Jarabáček. Až se podívat dolů. Tady je náš králíček. Ježíš, konec. Nežili. Nenechal stát! Ráne kupuje flašku! Jak pojde? Tak Sněhurka, velice. Ano, naše Sněhurka je velice smutná. Velice. Ale Sněhurku rozveselí. Ale Sněhurku rozesměl. Šouchá. Myši máš? A prďohlav? A tady tam jsou na veselce. Juhu. Ano, tady náš nejmenší člen. Bacha. Vlaštovičík. Bacha. A tady je naše celé seskupení. No. Tady je naše celičké seskupení. Je tam pšoucha, šmrďohlav, šprcguma, debílek, verismus, jolismus, debilismus, šukusmus. A tady je Ježibaba z roli. Nedělej. Z roli Ježibabou. No minutku, počkejte, Ježibaba se opět upraví. Počkej. Ano, Ježibaba se nám stydí. Tak.
a zazvonil konec, pohádky je zvonec.